někde na té cestě ses změnil. Nebyl jsi sám sebou. Od lidí kolem si nechal nakukat, že nejsi tak dobrý. Když bylo ještě hůř, začal si hledat vinu jinde, ve velkým stínu. Řeknu ti něco, co už víš. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš. Kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Chce to znát svoji cenu a jít houževnatě za svým, ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zaviděli. To dělají zbabělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj. Já tě budu mít vždycky rád. Ať se stane cokoliv.